Oblíbený krimiseriál České televize v Případy prvního oddělení odstartoval v září svou třetí řadu. V třinácti premiérových dílech se vrací všechny vaše oblíbené postavy. Od kozáka přes milovaného plíška až po nesnášeného korejse. S časovým posunem do přítomnosti se i případy proměňují. Přichází noví, mladí kolegové, včetně kolegyň. Vyšetřuje se modernějšími postupy a čím dál tím více se řeší i téma korektnosti. Já osobně jsem velkým fanouškem případů a proto je mi velkou ctí, že dnešním hostem akordů Václava Hnátka je redaktor magazínu Mladé fronty Dnes a jeden ze scénáristů seriálu Honza Malinda. Honzo, ahoj, rád tě tady vítám a rád tě vidím počas. Ahoj, Vašku. My jsme to vzali i jako příležitost se potkat, být úpiva, protože je 10 dopoledne. Um. Viděl jsem první kolik tři díly v tuhle chvíli třetí řady případů prvního dělení opět si to hrozně užívám. A hlavně jsem hrozně rád, že to, že to je. Protože vy jste měli s Josefem, Josef, eh, vy jste měli s Josefem Marešem tvým nějakou krizi, která se ale asi poda, kterou se podařilo zažehnat, Je to tak? Jako permanentní autorskou manželská krize v po podstatě je to, jako, já, já si z toho dělám legraci. Um, ale uh, myslím si, že uh, při našich povahách uh, je to prostě jako logický, že, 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 na to jako dochází, no. Tak já trpím jako jistou prokrastinací, uh, má uh, z toho, abychom byli dost dobrý. To je dost vražedná kombinace, protože uh, spousta práce, která jako není vidět, se odehrává v hlavě, a um, Pepík, to, který je velice produktivní, um, on v hrozně krátkém čase dokáže udělat hrozně moc, tak to prostě považuje za, za to, že se flákám a já mu říkám, ale já pracuji v té hlavě, já to mám všechno tady v té hlavě vymyšlené. A, a tak se to prostě střetává, tyhle dvě povahy, no, jako, no. Hmm. Um... Já jsem teda z nějakých rozhovorů vyrozuměl, že část té krize byla o tom, že nebo nějaké jako neschody asi chvilku zásadní byly, že ty jsi tam chtěl zavřít nějaký případ, který on nechtěl, anebo naopak. Jo, bavíme se o druhé sérii. A zase no, no, no. to vyplývá z toho pocitu jakýsi patologický e, e, extrémní zodpovědnosti, která prostě ve mně byla nějak rodičima vypěstována, když oni tvrdí, že to není možný. <laughs> uh, ten problém byl jednoduchý. My jsme napsali první sérii, ta se natočila, odvysílala a najednou uh, se z případu během už v polovině první série v roce 2014 stal fenomén. Uh, nám to nevadilo, ale uh, z televize uh, přišel velice rychle jako požadavek uh, pojďme uh, pokračovat jo mm -hmm. protože to je princip jako seriál jakmile něco je už jenom průměrně úspěšný tak ta televize no, obecně má vždycky uh, ví že, že se vypěstovává návyk na tu věc na ten produkt a um, pojďme to zkusit jako v tom pokračovat a my jsme byli v rozpoložení že jsme byli hrozně vyřízený po té první sérii jako že jsme v tom měli v tom zápřahu při našich stálech pracovních pepa ještě tenkrát jako byl šéf oddělení no ústa práce, že jo, já v novinách a byli jsme vyřízení, tak jsme si řekli, dobře, tak v té euforii jsme se nechali jaksi jako ukecat. Uh, i, I z jakého si vděku uh, za to, že ty diváci to takhle hezky berou. No a měli jsme na to mnohem méně času, řekli jsme si, uděláme menší sérii a přitom uh, psaní uh, se probudila ta moje jako, jakási přepjatá uh, potřeba být lepší, nesklamat, nebejt hlavně horší. A říkal jsem si, musíme to nějak kvalitativně jako posunout jako dál, tak dobře, tak v prvních sériích jsme ukazovali epizodicky nějaký uh, případy, které byly uzavřený a, a pachatel se tam ale většinou jako přiznal až, až na výjimky, hmm. že z, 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 hlava v dlaních, pláč a všechno to vysypal, jo, bez advokáta. Já jsem říkal, no ale pojďme ukázat, že reál je trošku ještě složitější, pojďme ještě té autenticitě víc naproti a pojďme ukázat, že ten případ může třeba skončit jako fakt finálně až u soudu, jako spravedlivým rozsudkem, nejenom pravomocným, ale i spravedlivým pravomocným jo. rozsudkem. No a na základě toho jsem tam vklínil Pepíku uh, v tehdejší podřízený Aleš Price, se kterým jsem se skamarádil, tak říkal, já mám případ, ten právě Končil až tím soudem a uh, ten by se tam hrozně dobře hodil. No, ale Pepík se proti tomu vymezoval uh, dost uh, tvrdě, protože říkal: Přece jsme si na začátku řekli, uh, dohodli jsme se, dal jsme na to uh, slovo, že uh, tam budeme dávat jenom případy, uh, na kterých já jsem se podílel jako vyšetřovatel hmm. nějakým způsobem větší, menší měrou, a nebo. Uh, jako vedoucí uh, toho dělení. A tenhle ten případ, který tam chceš dát, uh, ten uh, s vyplavanou bednou na orlíku, uh, ten uh, já jsem na tom nic neodved. Neodvedl. A mě, hmm. budou, uh, mě, budou, říkat, že, že kradu případy. Já říkám, ale na tom nezáleží. Jako nebudou za prvý. A za druhý my potřebujeme, uh, my jdeme, hmm. nás zajímá divák. No, jako tak no a to za první se pak nepotvrdilo, asi mu to někdo nikoliv nevyčítal. Tak, vyčítal, tak ne? potvrdili se, měli jsme pravdu oba, ale mm -hmm. jako divák to zpětně, dneska viděno zpětně, jsou diváci, většina z nich to oceňuje. No protože to prostě nějakým způsobem tu autenticitu to podpořilo, ale pravdu měl i on mm. a poškodil to prostě vztah mezi náma, protože jo, opravdu se našli blbci a hlasitý blbci u policie, kteří říkají, Mareš krade případy a na to nic neodmakal, a oni ale nezaznamenali tu informaci, kterou já jsem říkal, uh, jo, podívejte se pod ty titulky, tam je podepsaný Jan Malinde a Aleš price, uh, ne Josef Mareš u toho, u toho námětu. A, nebo Aleš tam byl dokonce na jednom podepsaný, protože hmm. ten policista prostě, a dokonce u dvou dílů, jo. jo, jo, jo no, no a vlastně. takhle to prostě vzniklo a začalo <coughs> se to sypat, pak jsme spolu půl roku nemluvili, No a začalo se to potom přinášet i dál a dál a dál i do dalšího projektu a, a trvalo dlouho, než se to, a vlastně se to až v to, že 90 si Pepík psal sám. Hmm. Jako vlastně. A původně jste na tom měl dělat taky, nebo? No devadesátky měly příběh vlastně komický, jo, jako, jako ten vývoj, nebo hmm. jako, ne komický. Tragikomický, Tragikomický, komický vlastně. <laughs> vlastně je to velký nedorozumění, hmm. no. Uh, rychlá vsuvka. My jsme uh, po tom půl té spolupráce, uh, po, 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 po tom půl roce, kdy jsme spolu, jako po té druhé sérii, jako moc nemluvili, tak uh, se nám ozval Jirka Strach a říkal, připomněl se a říkal, Luci, slíbili jste mi, že když jsem vám kdyžsi pomohl s případama, aby se uvedli do realizace a navěd jsem vás na ty správní lidi v televizi, což byla pravda, tak jste mi slíbili, hmm. že pro mě napíšete minisérii pro Ivana Trojana. A... Uh, já jsem, vytáhl si nás na pivo a já jsem chtěl říct, Jirko, hele, my spolu s Pepou už teď jako neděláme a asi dělat nebudeme, sorry. A Pepa mlčel, mlčel a um, najednou prostě bez slova takhle vytáhl z kašák do kapsy u bundy v hospodě a položil na stůl papír a tam byla napsáno, jako tam byl námět, takový základní nához k miniserii docent a pro toho Jirku a pro toho Ivana. A hm, a bylo tam napsáno Josef Mareš a Jan Malinde, tak jsem si říkal, wow, tak to je teda od něj velkorysí, že trvalo to dlouho, ale odpustil mi. No a začali jsme to psát, ale on měl zase náskok, zase, zase začala moje klasická prokrastinace, <laughs> uh, navíc on měl náskok v tom, že o tom víc přemýšlel, o tom a, a mně zase tam nějaký věci chyběly a, a dlouho trvalo, než jsem našel postavy. Uh, ideálně jo, vytvarovali je. A až jsem s ním byl jako já sám za sebe spokojený. A v, v tom mezidobí, kdy Pepík už měl dávno hotovo, tak se nudil. A, a došlo k tomu, že a, začali kolem něj kroužet takový vlastně, je, je, aura úspěšný autora, a to se na tebe začnou jako ze všech stran nabalovat lidi, kteří říkají, a napsal byste tohle, a napsal, já, a my tady já, máme já. projekt. A, a, Pepík, jak mi ho svrběli ruce a chtěl něco psát, tak já jsem prostě na jednou, jednoho dne jsme si zavolali s kreativním producentem Michalem Reitlerem, už nevím, jestli jsem volal já, nebo on mě, si tak jednou dočas za zavoláme. Ten, který dělal teda případy já vím, a, nevím, a další nevím. věci. No jasně, tak dneska to je dneska to je ikona, že jo, uh, už, už se obecně ví, ale tenkrát hmm. uh, to ještě ne každý věděl, i když branče to věděli lidi. No a Michal se ptal, jak se máte, Honzo, a, tak, a já říkám, no, tak já se stěhuju, rekonstruuju byt, mám do toho uh, dopsat uh, docenta a uh, jsem v háji a, a Pepa uh, se nudí a brousej kolem něj nějaký lidi a popravdě já bych si z toho asi nevybral z těch nabídek. A Michal Reitler říkal uh, který chlap prostě, no, říkal, <laughs> děkuji vám za zajímavou informaci, Honzo, to je pro mě důležitá věc, tohleto. A rozloučili jsme se a za 14 dní mi Pepík hlásil, jsme šli na pivo a říkal, tak jsem se dohodl s Reitlerem, že uh, budu dělat Přehradu, vzpomínky na uh, Orlík, hmm. uh, jak jsem u toho taky jako byl. Jasně. A říkám, tak to je super. Uh, tak uh, milost, jako bude se to jmenovat Přehrada a bude to mít asi čtyři díly a mohl by tam být možná i Jonák. A říkal, fajn, tak to je bez vla. Tak jo, tak uh, jsem se hrozně uklidnil, že Pepa je v těch nejlepších producentských rukách prostě a dramaturgických, že tam budou na tom dělat s Tomášem Ferskem a byl jsem úplně klidný, že vlastně si nemůže zkazit jméno ničím. No a pustil uh, jsem to z hlavy. Hmm. A asi za čtvrt roku jsme se potkali znova, já jsem konečně dopsal toho docenta, protože jsem Pepovi nechtěl líst na oči a do té doby, než, než to dopíšu, sedli jsme si v hospodě, Pepa mě seřval, že to teda trvalo fakt dlouho, co, co jsem se s tím patlal <laughs> a já jsem říkal, dobrý, tak se vykřičel, možná spravedlivě částečně a co ta vaše přehrada, a on říká, hele, to se bude jmenovat devadesátky, a bude tam jako kozák a plíšek. Já říkám, počkej, počkej, jako tam bude kozák a plíšek, jak to jako myslíš, nebo něco. A no prostě ono se mezi tím, v tom mezidobí asi toho kvartálu stalo to, že se z toho, z té přehrady, což měl být samostatný projekt, původně hmm. plánovaný, tak vzniknul a zpětně ocenuju, velice chytrý nápad spojit to jako s případem a udělat to, jo, k tomu príkvel. Hmm. A já chci říct důležitou věc, že kdybych od začátku fakt jako od první chvíli věděl, že to bude příkvel, tak se do toho budu montovat určitě. Jo, to a nevím, chápu. jestli by to bylo dobře, nebo ne, to je otázka. protože si považuji jakože spoluautorství, ale nějakou chvíli se kluci rozhodli, že to udělají takhle. Zaplať pámbu, byl to výborný nápad, hmm. zpětně to ocenuju devadesátky pomohly značce případů a, a naopak si to pomohlo taky. Hmm. Jako uh, odsouhlasil bych jim to hned, ale říkám, uh, možná, že je dobře, že jsem se to nedozvěděl, protože bych se do toho jinak vmontoval a Bůh ví, jak by to třeba, třeba by to nebylo tak dobrý, jo? Třeba bych jim do toho kecal uh, a navíc bych, um, asi bych uh, Pepikovi zkazil tu představu, že si fakt si myslím, že si chtěl něco zkusit napsat sám. Jo. No, to chápu. Ale um, když jsme na tyhle ty devadesátky sledoval jsem, bavilo mě to velice, e, tam vlastně tři postavy jsou stejný jako v, jako v, případech, to znamená kozák, plíšek a teď mi pomůže, mám okno. Ale je tam podejst tak e, jako rejs, stopově, ano, no. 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 um, Zatím mám pocit, že ne, ale projeví se třeba nějak, protože ty Vlastně zase ta psychologie těch postav je tam jako někde jinde, někde dál svým způsobem. Hmm. Uh, projeví se to v těch 90. na těch postavách nebo ne? Uh, na, v těch případech, promiň. Na, na, na trojice případů. Na se no. Ale um, přišla situace, uh, že Michal Reitler zase, to jeho jméno tady bude padat asi často, že to je člověk, který mě nějak uhranul, jako, by a nejsem sám. na lidi věděli, jako říkám, de... nejsem sám, uh, Michal je vděčíme za moc, jako, a, a, Naučil mě, mě osobně naučil spoustu věcí, oba nás, Pepíkem nás naučil hmm. spoustu věcí, uh, tak není typický producent, který by jenom seděl a uh, jenom tak jako uh, by to byl někdo, koho vidíš jednou za půl roku. To je člověk, který je s tebou jako s autorem, zajímá se o ten projekt, má o něj ze všech stran, uh, myslí na, na tisíc věcí a uh, je i tvůrčí. Jakože když přijde připomínka od producenta, tak Většinou to lidi jako dělají tak mm, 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 dobrý, díky, Jasně, kápu, kápu. díky, a pak jako z milosti se někdy něco udělá. Uh, Michalovi Reitlerovi uh, nemá cenu dělat věci z milosti, fakt je, má smysl uh, poslouchat to, co říká, a spousta poznámek je užitečná, jo, nadprůměrný množství. Mm. A Michal přišel s tím a říkal, mně by se možná líbilo, protože jsem mu splnil sen, že jako snad prvnímu producentovi tady se podařilo udělat seriálový prequel. A <laughs> to vlastně v Česku není tradice. Ne, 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 vůbec. Je to jako prostě měl z toho radost. A zároveň teď přišel s takovou poznámkou v průběhu toho psaní a říkal, mně by se možná líbilo, zkuste o tom přemýšlet, pánové, jestli by se vám nepovedlo nějakým způsobem ještě proplíst ty devadesátky naopak do té třetí sérky. Já jsem říkal, jako, to je určitě dobrá myšlenka, ale vůbec mě nenapadlo, jak bych to udělal. No a pak najednou koukám a v, v, v druhý, nebo v, v, ke konci, jako tý, když jsme dopisovali tu sérii, furt to nějak nepřicházelo, ale jsem tam stopově nějaká zmínka o devadesátkách jako slovně je, jo. Třeba třeba ve třetím díle, uh -huh. který se teď nedávno vysílal, tak tam je nějaká narážka na devadesátky, jako jo. jo, stopově, ale zase, jo, drobnost, ale, to prolepení těch postav, jako opravdu, no. tam nebylo nikde zatím. A najednou koukám do jednoho z těch námětů, který přišel, my se tak proházem s Pepíkem a někdy námět napíše první on a někdy já, podle toho, kdo má zrovna v tu chvíli volnější ruce. A najednou koukám a je to tam? A já říkám, to je geniálně vymyšlený. No, to je, tam se, tam se, tam se ten vlastně, tam se k tomu vracíme, k tomu, k, k těm devadesátkám a říkám si, jo, tak Hmm, tak tohle Pepa jako je myslel fakt dobře. To mi udělal radost a, a bude mít radost i ten Michal a uh, funguje to skvěle, no. Hmm. A to se potom uvidí ke konci. To jsem zvědavý, no, protože ty to samozřejmě teďka nemůžeš prozradit. Nemůžu, ne, oni jsou, jsou kolem toho strašně i vtipní storky uh, v obsazováním herců, hmm. uh, protože jsme najednou hledali někoho v nějaký věkový kategorii a hmm. to je jedno. To je moc brzo, ale no. Hmm. Já jenom upozorním uh, diváky a posluchače, že my se bavíme v úterý těsně po vysílání epizody. třetí epizody. Vysílat to teda, dávat ven to budu asi po, zhruba po pátý díle za 14 dní. A to je dobrá okamžik upozornit, že pokud uh, si předplatíte akordy na piky.cz lomeno akord, jak to dostanete uh, za těch 14 dní v pondělí uh, a venku to bude až třeba necelý týden poté. Zvažte. <laughs> Člověk si to, to se pro mu musí umět udělat. Já to strašně ne, neumím. Čas no je to, <laughs> čas to, to je to, to, to trochu na krev. To jsi pořádku. Um, ty jsi to zmiňoval, že ta druhá řada byla kratší, mm. tam, že jo, první měla 14 epizod, druhá 8 a ta třetí má zase 13. Mm. Uh, 14, 8. My jsme chtěli původně, no. my jsme chtěli původně, jsme si říkali, hele, nebudeme to hrotit. Známe, že tak kolem čtvrtého, pátého dílu máme krizi. Ať, toho, ať to vůbec dopíšeme, ať nemáme studu že bychom se jako nějak rozhašteřili pojďme udělat nějaký menší počet dílů. A hned jsme na sebe s Pepou koukli hned na začátku, když už jsme si teda řekli, že teda jo. A řekli jsme si, tak kolik? Tak zase 8. A Pepa, protože umí rychleji spočítat než já, mm. tak si to spočítal těch 14, 8 a 8 a říkal, hm, 30 případů plukovníka Mareše, to, to mi nevá, to bych bral. A. <laughs> Ale to nevyšlo. To bych se spíš jako čekal, že když to je blbá symbolika, to nechce. Ne, ne no, jako, tak Pepa má smysl pro úmor, že jo, jako, no, v pořádku, jak bych s ním nedělal, mm -hmm. a ne, proto je to taky skvělý kamarád. A, mm, a říká, tak, tak, jsme v tom, tak, jako, tak jsme to nabídli, tě, tě, to číslo 8, a, ale pak přišel požadavek vlastně zase z televize, že kvůli schématu, uh, uh, že to vypadalo, že to půjde teď na podzim, tak že by se hodilo aspoň, dali byste pánové aspoň 11. Co říká 11? No tak 8 a 11 je docela rozdíl. No tak jsme se nakonec kompromisně dohodli na 13. A, uh, no a uh, je pravda, že jsem měl v jednu třeba chvíli jako obavu, jestli um, to unesem, jestli tam ty případy jestli jsou. To dost případů, ale právě. strašně nám funguje jedna věc, že i třeba zdánlivě případ pepek vybere, prostě vytipuje nějakou, nějakou, uh, nějakou sumu uh, příběhů a pak si o nich jako někdy jsou úplně jasný, jo. Někdy víš, že, že, že už to znáš z vyprávění, říkáš si, tam ten příběh je, ale někdy ho třeba musíš trošku intenzivně hledat a uh, to se nám tady stalo ve dvou dílech a. Třeba je paradox, že u dvou dílů, kteří jsem považoval od začátku za náhradníky až jako slabší kusy, mm. tak najednou uh, já jsem se začal doptávat, protože jsem si říkal, kde tam ten příběh je, co na tom Pepovi připadá jako zajímavý. Jo? Tam jsem si říkal, no tak z hlediska kriminalistického sborníku, že tam byl nějaká jakoby mravenší práce. Uh, m, tak jo, ale že by tam byl nějaký příběhový zvrat zajímavý, nebo mm nebo něco se mi tak jako nezdálo, tak jsem se doptával, doptával a najednou zafunguje prostě to, že já se rád ptám novinařina. Novinařina, Jasně, doptáváš, mě. doptáváš a najednou v podstatě v nějakém zdánlivě banálním příběhu ten příběh úplně vyloupneš a jenom tomu druhému člověku to nepřijde jako zajímavý, tak to, rad, tak to, tak to ani nezmíní, ale když, když, se, když se doptáš, tak to tam prostě vlastně vyběhne. Mm. No tak ne, jako z, z dvou outsiderských příběhů se podle mě staly dva tahouni. Mm. Který to jsou? Ale je to uh, čtvrtý díl, který poběží, no, poběžel, teď uh -huh. to, uh, to je větnamská vražda. Uh -huh. A pak uh, my tomu říkáme desítka, desátý díl, no. Uh, to je, to je uh, případ, kdy na, na lesní cestě v, v, na kavalírce na Praze 5 uh, se prostě našel kluk, který zprvu nevypadal, že je, prostě našel se tam takový nějaký kluk a nevěděl se, čí je a jako, ne kluk jako dítě, ale uh, no, asi 25 let. kluk, mm -hmm. no. jako feťák a pak se to začalo rozplítat. Mm. Má, to, má, to, strašně jako mm, silnou vlastně pointu, co a proč se stalo. Mně mm. třeba druhá epizoda přišla taková jakoby slabší, ale a pro nás je nejsilnější. Fakt? A nebo takhle, pro nás to je jeden z favoritů, jako protože zase z hlediska té policejní práce. Tam se rozvíjí jako drama uvnitř sboru, řekl bych tak. Ano. tak. A plus já mám já miluju ten <coughs> finální výslech. Jako, mm. no. Nebo to povídání mezi pachatelem. a mm. no. mm. je, to, je to paradox. Já vím slabší. Uh, pojďme se o tom povídat otevřeně. Prostě jsme udělali strašně moc změn, mm. vynucených, aby jsme vůbec mohli pokračovat. Přišli jsme o kanceláře v úvodě materiálu. To, mě také jako zaujalo. S tím se nedalo nic dělat. Prostě tam vznikla banka a, a nemůžeš dělat nic. Aha. To je prostě exteriorový, to byl exteriový aťas ve uh, Vysočanech. Je pryč, který, který, už není. Je pryč, musím Ucelý. dostavit ah. nový aťas, jo. Ustý. Dobrý. Uh, u Bolka Polívky uh, neobhájíme prostě ve vší úctě k Bolkovi 65 let u policie. Prostě je to hmm. skvělý chlap, všechno hraje úplně bombasticky, ale nemůže být už policajt. Hmm. Jako, to by se zase ozvali policajti. Takže na jeho místě musí někdo sedět. Každá nová tvář, která, by, uh, která přijde místo někoho, kdo je strašně oblíbený, to bude mít šíleně těžký, jo. protože diváci si budou svoji frustraci ze ztráty do té osoby prostě promítat. To je hmm. přirozený, musíme to tak brát. Zažil to každý seriál. Ale zaž, každý seriál, ale i v každém kolektivu. Když, to když je prostě pravda. No, jasně. na první poradě při, po milovaném kolegovi sedí nový v obličeji, tak, tak si všichni tak se ukaž. Jo? Hmm. A dají mu to sežrat jako Nováčkovi. Hmm. Takže ta Bára a ten Juraj si prostě procházejí tím, čím by si procházeli v reálu ty postavy, že, hmm. že ty diváci chce to čas. Jo. Chce to čas. Ono taky, uh, a to mi asi pomož, mezi uh, finální epizodou druhé řady a první epizodou třetí, a teď bych dějově, teď bych jako, hmm. jako časem Blata seriálovým, díla. je jak velká jako fuka. 6 leta. Šestiletá. Šestiletá. To není málo. <laughs> jako v dobách, která je, že jo, každý rok technologického vývoje zažijeme a zažijeme. <laughs> Přijde mi, že, a taky něco z toho byly spíš jako náznaky, ale že m, ty postavy, ty starý se vyvíjí docela zásadně. Uh, u Anděla jsem zaregistroval, že má před má zpráv no. a mluví něco o dětech, říká, no. že je usazený. Je, že my pládám. už koukáme po čtvrtém díle teď na to. No, na to, to, no to, no, jasně, to ještě, já ještě nevím, co se tam bude dít dál, no, tak no. sakra. Chceš to zkazit? Nechci, nechci, nechci. <laughs> Dívák už nechci... se bude smát, Jo, jo, dobře, a jo, tak no. divák a to je v pořádku, smát. ale to, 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 to zvládnem. Ne. zvládneme. No, pražák uh, je takový utahaný těm... Jedna věc, no, další, no, říkám, no, uh, no. chtěli jsme pracovat s nějakým posunem hmm. a byli jsme třeba i varováni a říkali, hele, dejte si pozor, ať těch změn není zase, musíte jako nějak opatrně, aby to nebyl jako takový nápor jiný, jiný, jiný... na solár na toho no, diváka, jasně. aby si neřekli, to je úplně jiný seriál. Hmm. Říkám, my teď v podstatě začínáme od začátku, když to hmm. jako řeknu, z hlediska pro mnoha diváků, ale uh, lec, kdo je rozčarovaný třeba a ty říkáš slabší druhý díl, on má, teď jsem se dneska ráno koukal a já, já jsem uh, posedlý těma číslama, <laughs> takže na se do toho sleduju a on má asi 77,5 a jinak standard průběr uh, se bere asi 680, 780 u té první, druhý série, hmm. ale kdo si dneska vzpomene na to, Lidská paměť je krátká. Kdo si vzpomene na to, že jsme prvním dílem uh, historicky 2.14 začínali na čísle 68? Hmm. A byli jsme v pásmu nad nadprůměru tenkrát. A trvalo. A dneska ten díl má 83,5. To je zajímavý. No to je uh, jenom 4 uh, x čtyři reprízy, a lidi to začali vlastně považovat, že se že jim to začalo líbit víc a víc. A stejný proces čeká i tu novou sérii. Asi jo, to je logický. Za 6 let, pojďme se o tom mluvit za 6 let. Jako, no. <laughs> Tak jo, já tak ty, to díly díly jako jsou, ty díly jsou. Ty díly My máme z nich hrozně velkou radost. Z každého offline, který chodí offline je uh, taková hrubá verze, hmm. kde je ještě nes neseřízený zvuk a uh, jenom se to, je to kontrola, jestli tam uh, není nějaká repliková chyba. Uh, jestli tam někde jsme si nevšimli, třeba, já nevím, ve scénáři, že je černý auto, rekvizitáři nebo se ženou, bílý auto, takže uh, uh, se to musí ohlídat. Uh, aby tam nikdo neřekl: Černý auto nebo bílé yeah. auto, aby prostě to je jedno. Takže v těch offlinech, když jsme dostávali, my jsme jásali. A uh, pamatuju si, že v první, druhé sérii jsme ke každému offlineu měli stránku, dvě, tři, to byly maily, to byly schůzky, hádání se u, u, u Michaela Reitlera. Drajte uh, nám tuhle scénu, proč tam není tohleto. Mm. Teď my jsme napsali: OK, super. Jo? Mnohokrát. Mm. Mnohokrát. Takže. Třeba mně se obrazově, to je další změna, ten obraz je jiný, kamera to snímá jinak. No to jsem si asi ani nevšiml. Je tam velký no. rozdíl obrazový a má to jiný tempo ještě mm. jako. To navazuje na, zase na to obrazové zpracování. Režie si prostě vybral tohle a nám se splnil sen a za, já, si, já se vsadím, že za 4 za pět let uh, si spousta lidí ani nespomene, uh, že, uh, že byly tyhle ty takový rozpaky ze začátku. jako hmm. Prostě konzervativnější diváci uh, to snášejí trošku hůř, no. Ja, ale to spíš ozvěku si myslím. Asi jo, asi jo, no. Uh, je fakt, že dneska, já jsem že jo, ty první dvě řady viděl v obě několikrát, protože jsem jak fanoušek toho to, a mám už to věc, zažraný no. jako no. takovou jako novodobou klasiku. tak Ale známe to všichni. Tý... A teď hmm. ale klasický příklad. Jsme oba novináři no. a zažili jsme v novinách. Když změníš layout nebo, nebo design jakoby, uh, jako uh, časáku, jaká je většinou reakce? Odmítavá, zásadně odmítavá. Zásadně odmítavá. A za půl roku? Hmm potom nikdo ani neví, že se něco mění. Nebo změní se Facebook, pojďme se o tom Ježiš, to je právě. Grafika Facebooku, ano, ano. co lidi dělají. Odhlašuju se, odcházím, nebudu už nikdy hnusný, všechno ano, ano, špatně. Pokaždý když se změnil Facebook za těch x let, co, nebo třikrát, důle, no to příště tři šestkrát bych řek, možná, tak jsem u toho strašně nadával. A kdyby mě někdo posadil dneska před tu původní verzi, tak se z toho zblázním. Ale kdo si vzpomene, zase, lidská paměť je krátká, kdo si vzpomene, že Igor Chmela, když nám naskakoval do druhé série, hmm. Odmítavý reakce, to je divné, to je nějak nepatří tam, to, uh, proč tam je, uh, kozák byl lepší. To. Dneska ve třetí sérii se bere jako stará, jako kdyby tam, a, a mnozí hmm. lidi by ti i řekli, že tam byl od začátku, od jo, série, Oni si neuvědomili, že tam byl až od, dvoj, od dvojky. Hmm. A dneska tam sedí úplně krásně, má má, dokonale mu ta role, sedí je dokonale v roli. Kdo si na to vzpomene? Uh, vždy, ano. A ještě jedna věc. Přátelé, vzpomeňte si, a já ty screeny mám. Hmm. Uh, jak byl odmítaný Bolek Polívka, jak byl braný rozpor plně. Fakt? Jo. Hmm. Zase, nikdo se to nepamatuje, ale některý ty komentáře o tom, že se FDR ještě lidi nesmazali, <laughs> takže tam jsou. Když se člověk podívá do úplně nejstarších komentářů, Bolek Polívka to měl tenkrát tak 50 na 50. Hmm. Jo. Hmm. A no, kdybych to dneska těm lidem řekl, tak řeknou jako to není možný, <laughs> ten byl milovaný od začátku. <laughs> ne, ne. ne. S tím Igorem Chmelou mě přišlo hrozně zajímavý a předpokládám, že to se taky bude rozvíjet dál, že, že jo, v té druhé řadě si prošel od jako odmítání tý, tou starou partou po vlastně, jako, že ho vzali jako cenýho partiáka. Podobný proces jako teď Bára Bočkova. No. Úplně stejný. A teď vlastně jak přeskočil, povýšil na toho krajského ředitele. A skvěle mu to sedí. A skvěle mu to sedí. Tak je tam taková ta věc, že ty jsi ten šéf toho oddělení a máš tam vlastně jako kamaráda, s kterým si můžeš bavit otevřeně na rozdíl od toho pana ředitele, který mu no. tam vykál. Um, to, se ještě, to se bude rozvíjet nějak dál? Ne, ale to z toho vycházíme. No, no. Říkám, to jsou věci, my, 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 my ty postavy fakt dobře známe. Mm. Jo. Mm. Když někdo říká, že Mirek Vladyka se stal karikaturou nebo někdo, mm. má ten pocit, nestal. Vždycky byl takovej stejný, uh, My to víme. A stejně jako i, i ten Igor. Jasně, to z tohohle se dá krásně vycházet, mm. jo, že, že uh, tu postavu znáš, on má nějaký předpoklad a znáš tu její minulost a víš, jaký měl vztah s touhle postavou a s touhle postavou, no tak už to prostě jenom bereš do hry. Hmm. To je radost potom. Um, já se k tomu pak ještě asi vrátím detailně, že že, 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 ty postavy mají nějaký reálný předobrazy více či méně uh, konkrétní. Um, tahle ta věc se u, u pražské policie třeba stala, že nějaký bývalý počlízený se stal tak, takhle jako ředitelem až nebo něco takového? ale uh, já všechny ty konkrétně ty vztahy jako úplně neznám, jo. Jasně. ale uh, když budu mluvit třeba o tom, že uh, tady u Igora Chmely nevycházíme z nikoho konkrétního, mm -hmm. jako, Nehledě na to, že s těma předobrazem máme špatné zkušenosti. Ano, víme. Takže uh, když by teď něco ze mě mámil, jak je to s tou mm -hmm. Bárou nebo s tím Jurajem, uh, tak už držím hubu, mm -hmm. jo. poučen uh, z předchozích nezdarů. nezdarů. A, ano, ale uh, řeknu příklad, že mm, byl tam léta vyšetřovatel pan Smekal, který tam nastoupil už někdy koncem osmdesátek jako by na vraždy. A pak byl šéf, myslím, vyšetřovatelů, abych to neskazil, byl rozdělený jako šéf vyšetřovatelů a šéf operativy, to je jedno, mm -hmm. složitější už potom. A, a potom šel dělat náměstka. No? A Pepa taky svýho času dělal vlastně, jemu dělal zástupce, myslím si, že to tak bylo. Jo, jo. Že šel z, z, z postu šéf a na, na, na post, myslím, že zástupce tohohle náměstka pro SKPV, ale nechci kecat, já to nevím úplně mm, no, 100%. To bych jasně, to zhodal, on pak stejně nedá za uši. A, ale jako, že tyhle ty posuny někam nahoru dolů jako fungujou, no. Tak jako, mm. z, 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 kdyby to bylo nereální, tak to Pepa, kdyby to bylo úplně nereální nebo nesmysl, tak to Pepa jako zařízne. A tohle se tak krásně nabízelo vzhledem k té povaze. Mm. No, třeba. Ale když ten seriál v tom roce 2014, nepletu, mm. se startoval, tak to jsme ještě oba seděli v jedné redakci. Jasně. V, jednom, v jednom baráku. A bavili jsme se o tom, že, nebo já jsem ti říkal, ty jsi za to byl tehdy hrozně rád, a od té doby jsi to zmínil milionkrát někde, že. Jedním jako z inspirací toho seriálu byl Malý pitava z Velkého jasně, města. Jasně, jo? Jasně, jasně. Myslím si, že hlavní jako dva aspekty jsou ten, že se tam hodně roší taková ta mravenčí policejní práce, že to není takový ten jako nabušený akčnák jako na jiných televizích, nesmyslný. A že tam navzdory tomu, že teda to je jako elitní oddělení vraž, tak tam občas se udějou nějaký jako némordy, némord, že jo. Který jasně, jsou on, to, on to je obvod, on to Odělení oddělení vražd. Ano, ano, Když budeme na krajskou hierarchii, tak je krajský ředitelství, kde je oddělení vražd. A tam to krajský ředitelství občas probleskává, jak mm. je tam Abraham. Mm. Uh, jo, jo. Uh, pan Abraham, tak uh, to je vlastně zástupce toho uh, krajského elementu, mm. nadřízený jakýsi složky jo. a na tom obvodě si dělají ty menší věci. V reálu by to bylo tak, ten pytaval je trošku uh, jako dofabulovaný, mm. že tam ty vraždy by v reálu jako by ten obvod tak moc nakrátko jako nedělal, jo. To by si prostě vzal ten kraj Jasně. a někoho z obvodu by tam jako přivzali, ale nebylo by to tak, že by byl obvod tím tahounem, hmm. jo, jako nebo že by hmm. on měl tu, tu iniciativní sílu. – Rozumím. – Jo, jo ale, mě... ale řekněme, že tam mravenčí práce mě baví na tom a nejsem určitě sám a baví mě hlavně i, jak je to, tam jsou, já na tom ocenuju dvě věci. Jednak jakási jistá autenticita, i když, pětával je ta trošku pohádkovější, co si bym povídal, mm. ty vztahy jsou tam takový asi idylištější než by byly v reálu. Tam ty chlapi si nejdou tak po krku, jako Jasně. vyčkujou se, ale je to takový jako dovíc do pohádky, mm. jo, Jsou tam na sebe takový hodnější, než v reálu. <laughs> Za druhý mě na tom strašně baví, uh, uh, jako že to je fakt chytře napsaná detektivka. Jsou tam chytrý policejní věci, nápady a každá z těch postav. A to je moje škola, jakoby. Tady v tomto případě se Dietlovi fakt povedlo, že ty postavy jsou, že že věděl, o kom píše, a každá byla, mm. je dobře, může mě trošku štvát třeba Jeříček, jako, že je mě, mě až moc trošku naivní a trošku no, moc hodlivej. To jste mi nikdy moc, ale, tak zase, nikdy, to nikdy zase, mě, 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 mě úplně nepřišlo, ale i když třeba je, jako někdo říká ten Zedníček, to je takový až moc jako přehnaný, jak je takový ten na ty ženský a to jo, a, to a, a až u něj to nepůsobí úplně důvěryhodně teda podle mě, ale to je zase věc názoru, okay. ale třeba on má určitě své fanoušky, jo? ale říkám, ty postavy jsou zapamatovatelné mm, mm. a jsou, každý si vybaví, jakoby, kdo to trochu, kdo to viděl jednou, dvakrát, tak si pamatuje i ty jména těch postav. Neříká se Zetníček, ale říká já. se Kamel Hamřík, říká se Krejcárek, fanoušci <laughs> to znají. A to je známka toho, že to je dobře napsaná postava. Tak jako, a proto mě tak těší, že se říká Plíše Mm. Že se neříká vedchý polívka, mm. nebo, nebo nebo Hanuš, nebo tak něco. Ne, že, si, že, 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 že slovo korejsky zase, jo, zase jo, jo, jo. Jo, jo. Já jsem rád. Jako, to pán Bůh. Um, no ej, já jsem vlastně, um, já mám pitaval velice rád, viděl jsem ho taky moc krát, tom, tom jsme asi na tom stejně, <coughs> ale ten seriál přece jenom vznikal v době, jaký vznikal, a byť tam jako ty jako propagandy neproniklo moc, tak tam... je minimum. Jako jo. Uh, ale tam a... je, tam je, tam, pojďme se o no. tom jako věcně. Tak jako, co tam je, teda? Jako konkrétně za propagandu? No, já jsem si. Uh, Jezdíš u té ano. No, to jezdí, ale uh, já jsem si. Je, mě to právě zajímalo, a sám to neumím zjistit, tak jsem si od u, u mého oblíbeného podcastu Přepište dějiny. Hmm. Uh, jsem jako zaškemral, jestli by ne, jako nemohli hrát na přání a jestli by se nepodívali obecně na, jakoby, jak, pro, jak jako um, popkulturní záležitosti normalizační pronikaly hmm. a propojoval se s tím. A, hmm. a oni tam zmiňují, samozřejmě pytaval. Říká jasně, je to prostě, je to taková ta komunální kriminalita, je to, je to vlastně jako milý, ale celou dobu tam prostě ten velitel má na zdi Felixe Děržínskýho, zakralatele Čeky, jako portréty, což prostě jako je A to je, to je, je jedna je vlastně z, je tam, je tam tohleto, je tam nějaká nástěnka, hmm. ale všimně si třeba, jak pracují se slovem soudruh a s tím soudruhováním. Hmm. Uh, Deetl se tomu uměl, on, on balancoval. Já, já bych nechtěl, asi, být v roce 1.80 nebo 80, když se, kdy se to psalo. No. bych asi, uh, nevím, jestli bych to uměl v tom tak chodit. jako. Já bych on, určitě nechtěl nic psát pro televizi tu dobu. <laughs> byly dvě možnosti. Buď nepsat vůbec nic, mm. anebo se o něco pokusit. Mm. A uh, jako víme, jaký to bylo. bavíme se ještě o docela tuhý normalizaci, uh, kdy ještě Gorbačov. Nikdo ani a to ještě no, dlouho nebylo, žádná to, perestrojka, nic. To ještě žili všichni si ještě nemohl nic dovolit. To ještě žil Brechner v stále, ne? No jasně. No, no, Takže uh, já si myslím, že na to, co v té době mohli, tak dosáhli teda toho fakt daleko. A, a prostě detektivka nebo kriminálka je prostě žánr, který ještě navíc v dané době musel končit dobře. Takže když no, někdo no, říká, že uh, to pod Prahově, uh, jako tím, že policie je tam úspěšná, to vzbuzuje dojem, že ozbrojená složka a tím pádem celá mm, i ta moc mm, je úspěšná. Tak si říkám, no jo, ale uh, v Americe by to natočili stejně, taky by to mm. dopadlo dobře, úspěšně. Každá detektivka, kože jako, jak všechno, všichni no, to ještě. objasní, Kolombo to taky objasní. <laughs> tak jako Kolombo uh, pod Prahově vzkazuje, že kapitalismus je super, jako. Tak takhle, kapitalismus je super, že jo. <laughs> je, ale, ale jde o tu myšlenku, jako, já že, ti že, rozumím, že daj, autor... Já tě já, já rozumím. Byly dvě možnosti, buď to natočit, mm vůbec nic a než dělat žádný kriminálky. Mm. A nebo, ale to si můžu říct, že i vesnička má středisková, uh, pod, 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 podtrhuje to, že uh, socialistický život na vesnici je, jako, že, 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 to, že, to jako funguje a že vlastně socialistická soci, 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 vesnice soci, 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 soci je takhle nastavená správně. Což bys ale v zásadě měl pravdu, jako ty, ty filmy, ty filmy jako tak všechno, uh, jsou, no. Všechno by se dalo vlastně, všechno, co dopadne dobře, mm. uh, jak, ale já, tvorba, to, já, to, já nekritizuju, ne, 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 já to nekritizuju a já si na ty věci některý, někdo je to j, j, j znovu rád podívám. Já chci, že to je jenom, jenom vlastně jako asi by bylo dobrý, kdybychom někde vzadu v hlavě měli, že, že jako, to no, v tom já. je, no, že to prostě vzniklo v kontextu nějaký doby. Ale, ale no. jako m, dělali, co mohli. Stejně jako spousta milovaných filmů pro, pam která vznikla v protektorátu. A Zbuze popra... iluzi, že všechno bylo super tenkrát. Ve jako. stejnou chvíli, kdy měl premiéru, tak tak někde popravovali odbojáři. No. No. <laughs> a asi je, a já se nechci nikomu bránit se na to koukat dneska, ale asi je dobrý mít to jako lehce na paměti, aby jo. člověk věděl, že jako... Ale jo, víme, v jaký to byl. Jsem dívá na prvorepublikového Kristiána, ale na protektorát. Ale já, já beru ten po poměr toho, čemu to bylo dobrý, nebo k čemu to prospělo, čemu to jako ublížilo. Já si mm, mm, myslím, mm. že to, že, uh, že to je koukatelný a že, že, když bych si odmyslel, že v jaký době se to jako odehrál, tak je to fakt dobře napsaný. Prostě. To bez pochyby, to bez pochyby. Já se tím vlastně chci malinko odrazit k tomu, jak se v případech uh, otiskuje jako uh, stav policie současný, jo? Mm. protože všechny ty postavy, nebo takhle, ne všechny, ale některé ty postavy jsou mm. jako milované, oblíbené, ale teď třeba hned úplně v první epizodě té třetí série jsou takové ty jako věci, které nejsou hezký, že jim tam zakaz, nebo takhle, přijde jim jako přípis, že nemají říkat Romům cikáni a podobně a, a jim, jim to prostě nejde přes pusu, že jo, protože jsou tak zvyklí. Je to třeba něco, co je dneska úplně... Já nevím, jak moc ty vlastně do té policie vidíš, jo? ale hmm. jsou tam takové věci. furt, to jako jak to je. Je, Ten je, to, je to prostě... Říkání a tam byly. Je si to si státní si to firma. Uh, a jako jakákoliv jiná firma se uh, uh, profesionalizuje. To znamená, před 20 lety bylo běžné, že se novináři scházeli po hospodách s policajtama a policajti jim vyprávěli historky dneska uh, síla jako korporátního uh, stylu a komunikace ven a dovnitř je zase někde úplně jinde a bude se to zpřísňovat, pochopitelně, hmm. bude to víc pod kontrolou. Je to dobře nebo ne? A Vlastně asi je, jako vím, že ty jako novinář, nebo my jako novináři bychom byli radši, aby nám jsem sám proti pouštěli sobě, ty věci, ale jasně to, Jsem to sám to proti sobě, ale v podstatě jako z hlediska uh, prostě jakýsi já nevím, jak kdybych byl na místě šéfa policie, policie, tak řeknu, že to je dobře. Jo. Jako, hmm. Tak to je záleží na tom, jakou optikou se na to díváme. Hmm, jasně. Ale v, asi kdybych nebyl novinář, řeknu, že to je dobře. Hmm. Tak mi to trošku líto, ale na druhou stranu, to je jedno. No. Hmm. Prostě jenom bavíme se o, tom, o, těch, o těch jevech. Dobře. Ja. Tak uh, ono to třeba, to, co bylo v tom prvním díle, mělo nějaký ještě hlubší potext, protože třeba abychom my mohli v dalším díle mluvit jako o cikánech, aniž by se na tom někdo zarážel. Jo, tak se to muselo vytknout před závorku trošku. Mimo jiné, takovýchhle věcí je tam třeba 10, 20, které třeba budou docházet postupně, hmm. no, tak jenom proto, tak jsme tohleto téma taky vzali do hry. Mimo jiné, že ty pachatelé byli tak a tak, ano, jasně. Já jsem teď zrovna nedávno na Twitteru někde proběhla, proběhla taková jako fotoakce, kdy různí advokáti dávali fotky z různých jako služeben, kde byli jejich klienti někde nějakých výslechů nebo podávat někde vysvětlení, mm. co já vím všechno. A občas to teda byly jako zvláštní svatyně. Jo, že tam samozřejmě jako jasně vlajky různých fotbalových klubů, to je asi, asi, asi jako OK, když na druhou stranu, že už tam všichni někdo kdo je slávista, vy jste tam ta spartanská vlajka, tam asi není příjemně, když já nevím, byla paní znásilněná a je faninka slávy a teď přijde o tom vykládat nějakým cizím chlapům a ještě pod vlajkou z party, tak je to asi blbý, ale že tam místama to pak už jako fakt přichází jako až do jako na hotinek, který chápe člověk, na vnitřní straně někde převlíkací, ale už ne úplně jako nad, nad počítačem a někdy to tam jde až jako do extrému jako extrému, jo? E co tváříš se jako, že... Já nevím, jak zní otázka. no otázka zní, jestli, jako jestli uh, ty třeba s policajtama se znáš, tak jestli jako to tam je běžný, nebo jestli to je jako extrém. Hele tak jako... Jsou to normální chlapy, Aha. trochu ráznější většinou. Je tam víc uh, testosteronu, než v jiném prostředí, než třeba, v, než třeba já nevím, mateřský školce. Hmm. Jo. A uh, asi i víc než v, jako v, nevím, v našich redakcích. Uh, ne, že by tady nebyli vysokoškoláci, ale jsou, no. to, jsou to kluci. Fotbalisti, dost často, uh, hokejci sportovci, mm. uh, uh, jako říct, že politici jsou jednoduchí, to už jsem si jako trošku zakázal. Dřív ten stereotyp. Jo. <laughs> jo, jo. Tohle to je fakt nesmysl. Já, já to já si nemyslím. To jsou, ale... to jsou často velice chytrý lidi, no. ale. Jejich zájmy Možná je zaměřený, jsou to Je to prostě maskulinní prostředí převážně, mm. je tam víc ješitnosti, testosteronu. A já jsem já, já ty kanceláře znám uh, někdy, jo, někdy. A zase, ten advokát ti nevyfotí průměrnou kancelář. Jo? No jasně. On ti vyfotí extrém. No jasně. Takže uh, bacha na to, aby to nevyvolávalo dojem, že to je takhle všude. Já mm. jsem viděl spoustu policejních kanceláří a uh, někde třeba něco člověk zahlídne, když by chtěl. Tady bych si dal na něčem nějaký detail záležet, a to bych našel u nás, u nás v redakci v magazínu. To bych chtěl někde. Tak tam, je, tak tam nějaký detail někde najdu. To je asi pravda. Že, že tam dám tu uschlou kitku, abych ukázal, hmm. ale tu jedinou schloukytku. Jako, jo, no. <laughs> to je pravda. E, no a potom vlastně ještě k těm předobrazům. Já vím, že e, někdy, si, někdy si ty policisti, co vyšetřovali ty mm. reální případy, tak se ozývají s různou intenzitou a s, různou, mm. ja, s různým jako nač, míru nadšení. Vrto. E, a já jsem teďka třeba, a tím jako propnu ty dvě témata malinko, koukal jsem, že Roman Pavlík, bývalý kriminalista, dával nějaký poměrně detailní jako příběh to, právě té první epizody. To jsem velice pěkně umí vzpomínat. No. Mm. Já tchou. Jako na můj vkus to bylo trošku psané takovou tou malinko psaný policaj, Není to ale, ale jako, jako bylo jesmě. to informačně zajímavé. – a, a má bez cit pro to uh, vyhmátnout zajímavý zvratový momenty v tom, jako, hmm. že, že, že dramaturgicky mu to myslí. No. – hmm. No a jak to má na tak jsem si malinko jako prošel jeho, jeho zeď, a to teda nebylo úplně hezké pokoukání, uh, fotky ze šlachtou, uh, v obhajování, zaklekávání na Babišově mítingu, tyhle ty srandy. On to asi byl, nebo on už není u policie, že? Ne, není. On to asi byl skvělý policajt. Ale pak, došikový, pak, pak, má, pak má. Já ho neznám osobně. No. Ale uh, jako, hele, je to, to je prostě člověk, když půjdeš k fotbalistovi na profil. Zase. <laughs> Jasně, no. <laughs> zase tam budeš mít, zase bude volit třeba někoho, kdo, kdo má blízko fotbalu třeba peltu. Jo? Já, já nevím, já, já nevím, já, ale já. Uh, uh, myslím si, že. Uh, to jsou lidi srdcaři, no. Jo. Profesí, no. A to je otázka, jestli Zapálení. prostě, jako, no tomu rozumím, otázka je prostě, jestli jako e, tvoje srdcařina pro profesi tě jako při volit stranu, který, v který jenom, jenom protože v ní je policajt a slibuje nějaké jako tvrdou ruku nebo Já co? spoustu věcí o těch lidech vědět nechci. Já hmm. jsem si dělal, já jsem si jednou idealizoval jednoho policistu, kterýho máme jako v seriálu, to byla fatální chyba, že jsem ho prostě nevodhat. Hmm. A e, od té doby e, bylo to pro mě fakt jako osobní lekce, škola, uh, přemýšlej víc dopředu, no, hmm. i o těch lidech vlastně, co jsou, že jako ne nedat na první dojem. Myslíš někoho, věcí. jako reálního, kdo se objevuje? No, no to je, no. je ta nešťastná věc s tím panem Štočkem. Pan Štoček, no. ano, ano, ano. No, to zase. je prostě náš takový hmm. uh, skalní fanoušek a hmm. uh, no, jako ironicky řečeno, to bylo neštěstí. Jo, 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 ale má teďka uh, nějakou sérii podcastovou, jo. slyšel jsi to? Ne, neměl jsem na to čas. Ne, no. že bych ostentativně dělal, co že vůbec nevím, to, nevím, to, to a, a, má podcast, ale bylo to fakt jenom z časových důvodů, protože mě jenom zajímá, jak to. Chci, chci, chci vidět, co dělá, co jiný, dělá, mm. mě to zajímá mm. z profesních mm. důvodů. Kdybych na to měl čas, tak si to rád poslechnu. Mám pocit, že to není nějak zapšklí, že prostě jenom, jenom prostě popisuje ty případy, které se Pořád? zrovna, zrovna odehrávají v televizi. Pořád? I když se vší tou historií, kterou vy s tím a on s váma má, tak to samozřejmě působí jako trut. Crime story. <laughs> no ono to... Uh, no, uh, myslím, nás taky zarazil některý časový souvislosti jako zajímavý, jako že ten timing ve uh, uh, stejný den jako my, tak jako mm. se pousmál, ale může to být i náhoda. No to asi není náhoda, ale tak až, jako je logický, že, nevím, asi je logický, že když se ne hodně právě ze svého pohledu, tak to je právě už tu chvíli, kdy to lidi zajímá, že? jo? ale jako i, i, to, že vlastně, já nevím, jak, jak, jak se jako, ty to nechceš prostě komentovat, já to na to bych strašně je to strašně vidím. Je to přijde jako, že ten člověk už si ublížil dost tím, jak jako trojčí a, hmm. a, a no a z mýho pohledu, nevím no, já bych se ho, chtěl zeptat na spoustu věcí, ale už se mnou mluvit nechce, hmm. protože už zahorsknul, hmm. škoda. A a já jsem to prostě, je to vlastně smutný příběh, kdy se ze, ze určitě supravýho policajta uh, Stal někdo, kdo, kdo vyskakuje a kdo, koho se zeptáš, nevíte, kolik je hodin a on řekne: Já nejsem plíšek. <laughs> <laughs> tak Ach jo, no jasně. <laughs> no a, a navíc ještě nej, nejvíc na tom mrzí jedna věc, že si špatně vykládá realitu, jako ten člověk. Co to znamená? Ne? Že uh, událostem přikládá jiný význam úplně, chybný významy. Že On, on, on už jako zase zacyklil až do situace, že on se nemůže bránit tady, jo, mimochodem. Takže se o něm bavíme. Ale já, já, budu dělat, já si budu dělat sám sobě advokáta, jako, abych to byl fér. Uh, to je nešťastná věc, co, co vlastně vzniklo. Mm. Strašně zoufale nešťastná věc. Nedorozumění, já jsem, ne? Ned, Strašně nedorozumění. Uh, kumulující se nedorozumění, kdy to ubližuje jemu, ale vlastně to nedělá ani náhodou nám, já už se tomu jako nesmíval. já jsem se tomu svýho času jako pousmíval, hmm. ale je to smutný příběh, jo, že uh, chtěl jsem, my jsme kdysi si vymodlili o nějakou postavu, nebo spíš já, jako, protože bavili jsme se o nějakých typo, ty, typech postav, já jsem ho jednou zahlít na v tom oddělení vražd, kde měl uh, vypreparovanou hlavu štěky v kanceláři a byl to takovej Uh, Nejstarší pán, to byl prostě padesátník, no pěta hmm. padesát mu bylo, takových docela chlap jako ve formě a uh, tričko a, a všechno a uh, trošku bručoun teda, uh, ale jako jsem si říkal, hele, když dělá Orlík, tak to asi nebude jako žádný ořezávátku. Hmm, jasně. A uh, nadefinoval jsem si nějakou postavu, jako, protože postavy, zase není to jako, že bych já dělal jenom postavy z tepa, uh, na nich odmáká taky dost, ale v tomhle případě se nějak to časově nachomítlo, takže uh, tenkrát uh, přišel prostě Michal Reitler s, s, s dramaturgem Tomášem Ferstkem a říkali: Hele, uh, ta postava toho plíška vašeho, vy ho máte nadefinovaný něco mezi Kajzem a Navrátilem Aldřichem, tak on se hrozně podobá tím brutálním tomu, tý postavě, co jí bude hrát Filip Blažek. Hmm. Jo, a to bych chtěl nějak odlišit, jednoho nebo druhého. Tak jsem si říkal, tak toho mladého necháme, že bude takový trošku jako protivnější. A tohle, jako tak dobře, tak co bychom s ním mohli dělat? Zkuste ho nějak polištit, jako byl, byl apel, jo, iniciativa. Tak jsem si říkal, tak jo. No a došlo i k tomu, že prostě jsme ho odlišili tím, že třeba nebude řídit. Proti tomu se Pepík Mareš zásadně vymezoval, mm. jako že říkal, na vraždách musí řídit všichni. Jako. Mm. Já bych nevzal podřízení, který neřídí, jasně, jako to nejde, jasně. Takže musí být flexibilní a všechno. No ale budiš, jako, no. A pak došlo na to, že se začalo vysílat, tak jsem jedný novinářce Karolíně Hošek, tenkrát v nějaký slabší chvíli, <laughs> říkal, no ale oni ty postavy mají třeba i předobrazy. Jo, a kdo? Říkám, no tak třeba um, takový vzdálený předobraz, ale jenom tím orlíkem a, a tím ta postava se úplně změnila. Je třeba nějaký pančtoček tamhle nebo něco. Ona mu zavolala a on se nakrknul hrozně, protože bolka prostě nesnáší. Ho. A, a ještě jo, jo, jo. ho urazilo, že by si o něm nějaká vaba na světě mohla myslet. Uh, ve vesmíru někde. Že nosí flanelový košile. <laughs> to je je šitnost. Já jako. to jsem nevěděl, nevěděl. Já jsem nevěděl, že, že, že se tak strašně prožívá ten člověk si říkal, ty vole, to je neštěstí. No tak pak to byla taková svýho času jako zábava, že se jako brzla, brzla, A pozor, zvrat přišel, jo. Když vznikly ty devadesátky, mm -hmm. tak Pepa dostal tu postavu. A on se musel nějak vyrovnat v ději v tom, že nám plíšek neřídí. Jo, jo, a že, to že, mi přišlo geniální. Jasně, ale, ale... A přišel na to. Jenom, že ten člověk to vzal jako osobní útok. Že už si s tím Pepa vyřizuje účty on sám, <laughs> že, že je tě? chorej, jo, jakoby, jo, jo. a že mu záměrně ubližuje. A já mu nevysvětlím, že, že se musí nějak vysvětlit už to, že prostě neřídí. Tak diváka nezajímá, jako hmm. to není dokument o panu Štočkovi. To je prostě se, uh, seriál. <laughs> ale ano. A, a důležitá věc kdyby ten člověk takhle netrojčil no, kdyby on to vřel, to nikdo tak ho nikdo nebude popichovat no jasně no jasně protože jízliví hajzlíci hmm. si do něj vždycky rádi někde píchnou e, hmm. hele líšek. Blíšek a ten člověk tím, že vždycky vyskakuje ochotně, nastartuje jo, jo, se, tak to jenom tomu napomáhá. Tak napomáha, je tak no. legrační a, mm. tak, a, a já mu to nevysvětlím prostě. No jasně, A já, já jako nemám potřebu se uh, jako panu Štočkovi nějak jako posmát nebo cokoliv, já, já ani jako, já, ne. já neznám, ale kdybych ho znal, tak ale uh, přesně jako ve chvíli, kdy to takhle prožívá, tak je to strašný. A v, vadilo mu to řízení nebo to stříle díví? Všechno. <laughs> o, že, že mu nevypadá jako chlapák prostě, no. No, ale je tam jako vlastně největší frajer? Já, mu, jako tomu jsem, ten, já tomu se mu nedá vysvětlit. Znáš novin poučku? Všechno se dá vysvětlit. Bohužel ne všem. <laughs> to je bohužel velká pravda. To jsem nikdy neslyšel, tuhle poučku. Ne, ne, ne. my používáme <laughs> magazínu přečtený, uh, reakcí čtenářů často. Jo, jo, Láska víc no. je no. skvělá entita. No, uh, to, je <laughs> to je jako vtipný. To je to vlastně smutno. Protože já bych si ho chtěl vážit toho chlapa. No, jasně. A já si říkám, co si o tomhle to myslej, o tom, jak si, obecně jak si ty novi, policajti, jak si vyřizují ty účty přes ty noviny, mm. co si o tom myslej ty drbaně, který, jakoby, si, si to v těch basách jako přečtou, jo? Mm. že, že vidějí, že ty chlapy, který dostali do té basy, se chovají jak... <laughs> jsou děšitný <primanony>. ...síletý... <laughs> Uh, Frndin na pískovišti, <laughs> pláce, to je tvoje báboviška byla, já jsem tenkrát uplácel líp a to byl můj případ a, a ty jsi tam zkreslil, vy jste, on tam zkreslil tohle a on je nemocnej. No, ty se musí smát v těch valdicích, jako na tom mírově, jo. Jako. Říkám, že to máte zapotřebí, kluci, jako kolik vám je, jako, jo. Přiděl ty frndy, to stále toho pomohlo. Ale, pomoh. zůliš, ale my, my, my nejsme ješitný třeba, nebo já nevím, já je, jako ješitnej jsem, ale, no, jasně, ale ne takhle blbě. Já jsem jako, přiměřeně ješitný, ale jako neprožívám ale víme, se asi tolik, Ale ne? víme, uh, co jako by ti vlastně veřejným obrazem, jako když chceš to utlumit, jako novináři to víme, hmm. no, nebo z a PR, základní mm. poučky prostě. A oni by tu psychologii měli mít zmáknutou sakran. <laughs> a to je další věc. Jako, tak, ať řekne, jak, jako my máme plíška nadefinovaného jako nejlepšího, který rozmluvil ty nejbrutálnější vrahy, mm. s každým se dohodne a je to takový trpělivý až pohádkový jako dědeček idylický, mm. který s každým se domluví a je to psycholog a z lidských duší. A já bych se pana Štočka zeptal, myslíte si, že to máte stejně? <laughs> Když se teda vymezujete proti těm košilím flanelovým. No, jasně. Co? Mm. <laughs> to a to, vám, nevadí, že si tohle o vás lidi myslí. co? <laughs> to asi, no jo, no, je to, je to, je to vlastně smutný případ. Vlastně a. to není vůbec, myslím, že to trochu a mám to vlastně k smíchu moc. Ne? Já jsem říkal, že to je strašně smutný, já, vím, já bych no. si to strašně chtěl vážit, mm. Ale. ale mě, mě, mě přijde strašně smutný, když někdo prošustruje takový svůj kredit, který si vydobil. Jako. Hele, a ještě mám vlastně jednu, řešitel, bavil, ne? Jsem se, bavil jsem se reálně s nějakými advokátama a do, došla ke mně stížnost na, na to, jak se jako e, chovají k těm drbanům, že jim jako tykají a tak, což já chápu, že jako v rámci taky nějaký jako hodný zlé policajt, psychologie, e, autenticity je asi jako, jak já teďka to myslím spíš na ty jako reální policajty, jo? Mm -hmm. že jako občas prostě musíš trošku přitvrdit a, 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 a nebejt jako mm -hmm. úplně v rukavičkách, ale e, bavil jsem se o tom mm, s kamarádkou, no, jako, že e, trošku bych u toho čekal, že, že tam bude nějaká jako, <laughs> výchovný, výchovný element, že třeba nějaký, oni u toho často advokáti v té chvíli tedy ještě nejsou, že, ale že třeba se jako ohradí někdo nebo něco. No, ale, ale musel by jít z těch advokátů mm, mm, si sednout mm. ke stolu mm. a napsat seriál o úplně <laughs> pravdivosti advokátského prostředí. U mě by zajímalo, jestli by no. někdo byl tak odvážný, že by ukázal, jak to chodí v do doopravdy. Jako zevnitř. Hmm. No? To je mě fakt zajímalo, protože uh, my jsme, myslím, myslím si, že Pepa Mareš byl v tomhle uh, hodně odvážný, že hodně věcí jakoby, uh, je ochotnej, jako to přiznat. Jo? Hmm. Že m, já si toho vážím strašně moc na něm. A mě by zajímalo, jestli by nějaký advokát dokázal uh, se stejnou otevřeností ukázat Uh, jak to chodí v, v, v jako dvopravdy. Ne, tak. že bych ty seriály takovýhle náznakově někde ve světě jasně, neviděl, jasně. ale z těch lidí, ať si sednou, ať to napíšou. Hmm. Stálně. Tak, tak třeba napíšeš ty Nebo státní ne? zástupci, třeba, nebo někdo, hmm, jak se mezi hmm. sebou bavějí, uh, no. jak to hodnotí. Soudci, třeba, ať, ať, až se ukážou, jak to, jak, jak to mají do Já nevím, většinou, já si myslím, že by se víc žehlili, Jako. Asi jo, no. No, no, na druhou stranu prostě jako. Uh, asi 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 všichni jsme to buď zažili nebo nebo slyšeli od někoho že ty chlapy, kteří jsou jako trochu zvyklí být drsný na ty čikémy jim drbany, hmm. tak občas pak jim přijde někdo přesně jako e, poškozený, obět nějaká hmm. a oni se občas, chov, některý občas, říkám, chovají podobně, protože se neumějí těm lidem chovat někdy jako, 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 sluš, jako, slušně, jako člověku, se něco stalo, že? Tak to je asi trochu problém, no. Měchodem v té třetí sérii, on to teď bude všem dál víc a víc vidět hmm. a už to teď vlastně i bylo vidět v některých náznacích, třeba teď v tom čtvrtém díle je i vidět to, že ten pachatel, uh, myslím si, že jsme se zase o malinko, o chloupek posunuli, že zatímco dřív to bylo třeba hodně často bez advokátů, hmm. to přiznání klasický, tak teď ukazujeme, jak třeba se mění, když když pachatel začne měnit jako výpověď účelově a jaký tam je vliv těch advokátů, že se takhle advokát nakloní najednou a něco pošeptá tomu tomu a ten jakoby je vidět, že že začne, ale už víme, jak to bylo, hmm. ale je vidět jenom, uh, jak s, uh, jako z hlediska toho procedurálu se myslím posouváme ještě o chloupek jako hmm. blíž té pravdě, no, hmm. té skutečnosti. Tak jenom to je taková odbočka, jenom, že, že jsem si toho všiml, že zase to je Pepíkův vklad plusovej, že, že ho tohle jako napadlo tam dávat jako víc trošku. Hmm. Uh, diváci na YouTube to viděj a posluchači uh, na podcastových platformách uh, těmto prozradím nám tady celou dobu na stole uh, leží kalendář, který si dones. Ze čtvrtýho uh, dílu. Ze čtvrtýho dílu, takže vy už víte, o co jde a já a už ne. se lidi strašně smějou. <laughs> tak mi k tomu něco pověz. Zalistuj si. <laughs> tak já si zalistuju. Tak vašek to dobře. vlastně, my koukáme do budoucnosti. Vašek kukáme. nic neví. Ty kráso. Já to, já to, ukážu na kameru, Ale diváci, diváci neviděli uh, ten uh, vnitřek toho kalendáře? ten, vnitř jenom částečně, oni jenom tři listy. Tohle viděli třeba, jo? Tohle ne třeba. Okej. Okay, Ale tam je. jsou lepší pecky. Počkej, tak mám něco nalistovat nějakou lepší tak, jsou v kalendář. To, je teď, to teď, to teď, to teď lidi čekují a zjišťují teď Ty po vado. vysílání, uh, kde se to dá sehnat. To je největší pecky? <laughs> tam jsou, to, to graduje. To tam myslím vidět není. A to možná ukážu Zrovna. takhle na kameru. No Mirek, uh, Mirek Hanuš s tomu strašně věnoval moc času. To se na to musel skvěle scénáři... vyblb, vyblbnout. Ve scénáři, <laughs> ano, A, ale to bylo několik hodin práce, to je tam o tom vidět teda jenom mm -hmm. chodem, jo. Tohle nenafotíš za deset minut. No jasně. Uh, bylo prostě daný, <laughs> že Korej si protlačí, uh, uh, tak už, už je to potom od vysílání, to by to trošku zkazíme, ale ty si zasmíješ potom. Uh, <laughs> přijde prostě iniciativně s nápadem, protože se na tom oddělení nudí a, nechce, kozák mu nechce dostávat, dávat žádnou práci. Že? Jo, to už jsme viděli tím díle, Tak no. jsme viděli nějaký náznak, tak uh, se strašně nudí, nudí, nudí a <hým> vymýšlí, jako, že čím by jako prospěl oddělení a vymyslí repre kalendář na příští rok, <hým> ale nikdo se na tom nechce pořádně podílet, Je, každý na to kašle. Tak to, fotí celý sám. tak to teda celý udělá, jako no ale tak mu to teda schválej, tak, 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 tak to teda udělej, jak už je o té pokoj. A on to odvede tím a tím způsobem. A samozřejmě to zbudí tuhle tu reakci, jakože že m, to jsme teda nečekali. My jako. jsme čekali, jako, že to bude repre kalendář. Jen si listuj. Kupni se ještě. Čekaj, že bych tam ještě něco nalistoval hezkýho. Tak divák to neuvidí, že Ten, jako ty diváci viděli jenom ty tři ty, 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 ty stránky. Tuhle viděli, tuhle neviděli. To Přátel, už, Mirek, pozor. To, to už Mirek šel jako daleko, no. <laughs> no to je neskutečný. To je strašný. <laughs> Kolomba si viděl? Asi ne, já si to nechám, já si to nechám na doma. <laughs> v případě pak něco. ne, to... ne, ne, ten uh, uděláme business bátor. Já myslím, že ten kalendář se prodávat a tenhle ti nedám. Aha, tak to sorry, tak sorry. Sorry. Ne, tak v pohodě. Sorry, tak... sorry že jsem to musel skročit. To je limitka nechám, 30 kusů, která je z natáčení. Nechci. No, tak to chápu. A to je, to, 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 to nemám doma, to mám v trezoru v OK. v sejfu. Ne, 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 tak rozdávačního se vlastně nebudu, ale zařídím ti ho. <tějí> tak jo, to budu moc rád. Na 23, na rok 23. OK, jo? tak to se budu těšit. Tohle už, Tohle už je starý, to ani nepoužiješ. Šest tady, letos. No. no tak hele, já mám ještě pár otázek, které jsou o skoro až osobního rázu. Pojďme do toho. Myslím teda mýho osobního rázu. Jo, to je jedno. Zkusíme. Já mám vlastně ještě jedna věc, která mě jako diváka vždycky jako drása, mm. ale ono to asi nejde vyřešit líp, když máte X podezřelej. Známý herec. A jeden, z nich je známý, který ho znáš. Prostě teď tě jako Ladislav Skopal, že v poslední co já jsem viděl, mm. tak víš, že to musel být on, že, nebo nevíš, ale skoro to víš. Skoro to víš. No hele, uh... Třeba včera jsem měl takovou debatu s, s jedním známým, který mi psal tu samou výhradu. A zase říkám, jak to akceptu, ale uh, výroba uh, je složitá věc. Třeba klasická námitka. Proč se nedá příležitost těm oblastním hercům? Hmm. Hmm, tak oblastního herce z hlavy. Jak ho sem dostaneš na to, aby uh, když večer hraje, hmm. každý večer hraje v tom divadle, tak jak ho dostaneš na natáčení, který končí v šest. Uh, v fraze času. Takže důvod, proč oblastní herci nejsou, je proto, že se v divadlech oblastních nehraje blokově, mm. takzvaně blokově. Mm, mm, mm. Uh, to je jako, že se hraje prostě třeba týden jedno celý představení, jo. že si nenaplánuješ, uh, ten herec si prostě nemůže naplánovat uh, pět dní volna v podstatě jakoby mimo. A to je docela, ty lidi nemusí limitovat natáčení čehokoliv potom ale. No jasně, to je smutný. A kdo jo? to pochopil, je divadlo Mír v Ostravě. Mm kdy Albert Čuba se rozhodl hrát Bokově hmm. a tím, protože je chytrý a ví, že když se mu tam ten herec zviditelní v seriálu jako Štěpán Kozub, ale Myslím. i ty ostatní, tak je to profit pro to divadlo, protože lidi chodí na tváře. Hmm. To je klasika, oni nechodí uh, za, za, za Shakespearem, oni chodí na Kozuba. Že jo? Já jsem teďka taky šel do činoheráku uh, na hru za prvý, protože ji režiroval Andrej Sokol, který jsem. ho mám rád. a co si nepřiznat, že jako to, že tam hrála Štěpánka Fingerhutová, kterou znám z devadesátek, hrálo roli. <laughs> Jasně, souvisí to s tím. A e, říkám, takže oblastní herci mají prostě, sem tam se povede, když je někde, v, někde v, na oblasti rozumnej, anebo hraje hmm. příbramy. Hmm. Jako, že si to ještě jako dá. <laughs> Děkujeme, anebo že to je <laughs> už je v důchodu a už v tom divadle oblastním nehraje. Takže se dá expo a my tam takovýhle herce máme. A proč ty oblastní divadla jako nezmění ten přístup? No, já nejsem, nejsem nebo... oblastního divadla, takže já ti to neřeknu, ale. Neptal se s nikoho. Neměl jste v magazínu rozhovor s ředitelem oblastního ne, divadla? Ne, uh, protože. Uh, ne, neptal. Ne, ne, nemám na to čas, abych se jako na to ptal, ale <laughs> si... uh, jenom jsem to zachytil, že takhle to je. Hmm. My vysvětlil ten Albert konkrétně. Hmm. Hmm. A, takže to je třeba odpověď na to, proč nejsou oblastní herci. No, nejsou hmm. z důvodu z hmm. praktického. Jo, hmm. když se točí v Brně, třeba, tak tam brněnský herci být můžou, jo. protože ty to stihnou večer do toho divadla z toho Brna. Ale do Prahy? Hmm. Pff, sorry, díky, čau, jako. A nám je to líto, že by byli třeba ten Štěpán, nám takhle zazářil, ten Štěpán Kozub nám zazářil v případech, jako vlastně, jo, jo. toho udělalo, že jo, vlastně já jo. se říct. Asi jo, no. a potom vyprávěl, Asi. kolik dostal druhý nabídek, když se to <laughs> vysílalo, ale to je jedno. No, jdeme, zpěraje, jdeme dál a teď ta známá tvář zase. Uh, Pan Skopal, třeba já nevím, jestli byl první hned, uh, koho by byl osloven hmm. a kdo nám to kejvnul. Třeba, protože zase půl, spousta herců ti to odmítne, spousta herců ti na to hodně typově, spousta herců, opravdu pojďme si to přiznat, neumí hrát. <laughs> a uh, když má něco, někdo uhrát nějaký part a má být jako charizmatický a fakt dobrý, protože zase, když tam bude blbý herec, uh, neznámej, to bude, tak ti no. budou lidi říkat, No to je o ničem, proč tam dáváte ty oblastní herce, dejte tam někoho pořádného. je prdeli prostě. Jo, jako no. Nezavděčíš se, to je pravda. Nezavděčíš se. Jako nemá to v podstatě, hele, to už zkoušel jiný před náma, jo. A to se neopakuje jen tak mm. náhodou. Prostě proces, no. No a potom... Proč noviny špiněj? No. Víš, no. Kdyby, kdyby, jsme, kdyby jsme věděli, jak nebou špině, tak to dělat, tak to nešpinivý. My máme asi, já na špině, že špiněj. Jo, jako. Jo. No. Já nevím. No, a potom je druhá věc. Už se možná e, jako e, pár let mimo, mimo jako hlavní obor té naší branži, anebo, a už ty lidi neznám, anebo docházejí jména kolegů, protože my oba dobře víme, že spousta jako postav e, nesla více či méně jméno někoho z tvých kolegů. Tak to už je potom. A teď v té třetí čtyři... řadě toho vidím míň a míň. Byl tam teda. E, ne, to je proto, že no. ve třetí řadě, teď si viděl díly v jedničce. Tam záleží na tom, kdo rozepíše námět. S nás dvou, s Je to většinou poznat. Že zase, jak si kdo rozhazuje práci. Jeden hmm. rozepíše námět, druhý potom uh, rozepisuje scénosled a zase ten první zase rozepisuje scénář. Hmm. Střídá se to. A uh, podle toho, kdo je rychlejší a dřív se dostane k, k rozepisovanému materiálu, no. tak ten si dřív obsazuje jména. jo, jo. No. Tak jsou to buď jeho kamarádi nebo tvoji kamarádi. Že, takže, některé díly jsou víc moje a některé jsou. A co ten včerejší? Já jsem mimochodem dostanu za uši po včerejšku. Jako po třetím dílu. Ano, od tam, koha? byl, tam byl pachatel. jeden pachatel byl Vladimír Vokál. Vokál no jasně, no. no. no tak to já nebyl znaš, můj vlávě. kamarád, ani kolega, já se vlastně s Vladimírem neznám. se s Vladimírem ne, ale... Já myslím, že on to snese. To si nedal Pepa. Náhodou, nebo? Já, no jasně. Ale já ti potom řeknu jinou překrásnou přes krásnou příhodu, jako přesně. A, a, a Davíc jsem zjistil s hrůzou, já mi to nedošlo. Aha. Mě to došlo až to... asi týden před vysíláním, jsem se to projížděl ten díl. Říkám, ty vole, Vláďa Vokal, ty jo, Vladimír Vokal, to je vlastně uh -huh. redakci, uh -huh. aby to nebral teda. No ty vole, to bude, než si to vezme. A pak mi došlo, pak tam vidím lustik. Uh -huh. A nebo jsem si uvědomil, že mám na Facebooku kamaráda vzdálenýho, já jsem s ním mluvil, byl, dělal, to je strašně šikovný kluk jako kuchař, ale Uh, uh, to byl asistent našich fotografů, ještě v aha, redakci, aha, aha. jakože že se učil, no, on fotí. A, no, a já si říkám, ty vole, a tam ale o něm říká jako ten plíšek jako šklý věci a to jméno je jako, říkám, ty vole, on to vezme určitě, on to pochopí takhle. A zase to, si to obsadil Pepik jako, jo, říkám, ty vole, to, to je v hajslu, jak já to vysvětlu, nebo jak to budu vysvětlovat, jako a. toto. A Pepovi se stalo ale něco podobného zase v opašném jo. <laughs> no. Měli jsme. První sérii, ne druhou, druhý sérii jsem si obsadil nějaký uh, nějaký postavy. Byli tam tři popeláři. Mm -hmm. uh, a já jsem si říkal, ale zabral jsem se myšlenkami na fakultu sociálních věd, kam jsem chodil na žurnalistiku, aspoň jsem si na kamaráda. Javůrka dostala Čabana. My spolu pekli, jako, no. trojka. Říkal, fajn. Tak popeláři, č, Javůrek Čaban, to bude vzkaz, který oni pochopí. No a prostě nějak to jako to, a najednou. Pepa říkal, tak ti pěkně děkuji. Říkám, co se stalo. No, uh, přišel ze mnou kolega, který tam byl, na, na, šel na, jako na vedení. Prostě ukázalo se, že Pepův kolega na stejném levlu vedení, akrát na jiném oddělení, nebo já nevím, nějaký polonáměstek, náměstek, hmm. ale důležitý člověk. Je taky javůrek. A on to vzal tak, že jako Pepo, takže jako já jsem dneska pilář, kdo další jako kdo bude příště jako jo, tady z nás na, na poradě vedení. A, no to bylo vlastně jako docela trapný, no. Ale bylo to... A ten člověk, tomu Stane člověku se. už no. nikdy nevysvětlí no, ten Pepa, no. že to není jeho nápad, jo. Že, že, že to nebyl jo. jeho úmysl, <laughs> že prostě jenom jeho parťák má jinýho kamaráda nebo Javůrka. Hmm. Hmm. To je blbý, no. Ale ještě by se mohla pozvat paní, od který máme kocoura, paní javurková to jsem že se naštěstí nevozovala, že si říkala, tak vy, já jsem vám dala do, z útulku kocoura, aby se mi takhle odměníte. A přitom ten pan Javůrek z té policie no. si myslí, že je jediný Javůrek v Praze. Jo. Tak to by si měl asi Není. Na, najít lepší jako Není, jo, ale... informace. <laughs> no, já si vzpomínám, že když se, nebo než se vysílal 12. epizoda první řady, že se nepletu, tak ty si mi, people zpráva na Messengeru, seděl jsem v redakci a psal jsi mi, jak dlouho vydržím být jako nasranej. <laughs> a jak dlouho si máš jít dovolenou. <laughs> a já jsem se na, to, na ten díl podíval a do teďka si na ně dívám, pokaždé je znova rád a je to, je to krásný. <laughs> teď už dělám výběrový řízení radši. Ale rovnou říkám, nezaručuju, že to bude uh, sympatická postava nebo nesympatická postava, mm, ne, já potřebuji mm, jména no, a dejte mi je. A pak budete překvapený, jako jak to dopadne. Mm. No. No. Vidím, jak Trošku se bojím pátýho dílu, ale. Mm. Těším se. E, ale jako je fakt, že e, když někdo se s někým seznamuje a říkám své jméno, tak funguje. si to ne, nespojuje si dost s tím. Ne. ne, furt je to okresní přebor. Jo, jasně. No jo, no jo, no jo. No jo. Furt je to okresní no, přebor to, to. No jo, a a a, a, jak se to jmenuje křesním jménem v okresním uh, přeboru? Pepi Gnátek. Pepi Gnátek, Pepi Gnátek. No. no, tak to máš dobře. No, je to pro okresním přebor a je to u některých lidí, kteří buď mají malé děti, nebo jsou starší generace, tak je to uh, svěrák, uhlíř, kde je písnička Rovnátka od Hnátka, kde Hnátek je ja, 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 zubář a můj byl doktor, teda ne Zubeš, ale dost dlouho jako si považoval toho, že ja, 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 pan Svěrák o mě ja, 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 asi někde slyšel. Ja, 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 ja. Já jsem se opak na to po letech vtal a on říkal, no ne, to jsem jenom potřeboval něco, co se rýmuje na rovnátka. Yes. Měl byste vědět, co si o mě myslí hujerovi. Yes. <laughs> yeah, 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 yeah. Ale s tím, s tím je teda, se mě teda nespojujou, ale fakt je, že když to tam bylo, bylo vysílaný, a tak já jsem říkal, já, kdybych se nebál, že mi rozbije hubu, jenom jako re, reflexem nějakým, tak někde se svým jménem vybavnu na je vedchýho, s tím, že nejdřív má Pepika Hnátka v okresním přeboru. No to, a pak tady má jako podezřelý Já hnátka. si myslím, že toho Hnátka z toho přeboru bude znát, ale myslím si, že, se myslím, že nechci podceňovat herce, ale myslím, že při jejich dne prázdněnosti no, udržet tyhle věci je pod úroveň no, jasně, mnoha z nich. Jasně, jasně, jo. Oni jasně. vidí, jak se jmenují, ty, oni sami a ještě, jak se jmenují kolegové, ale uh, nemůžeme po nich chtít, aby si pamatovali takové niance. No. Ne, to já bych jako nechtěl, No, je to jako vtipná, a, vtipná etída. A, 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 a. Akorát bych se bál zrovna u něj, že když na tak takhle jako vybavu, že skončím špatně. způsobem. Mm, Honzo, já nemám dalších otázek. Myslím si, že ten výsledek dopadl docela <laughs> dobře. No, by to bavilo. No. no, mě taky. Tak teď počkáme si, co s tím ten pančtoček udělá. No? <laughs> Třeba to, to neuvidí. Ne, to, říkám, to mě jedna důležitá věc, je to fakt lidský to. A kdybych mm. to věděl, tak držím hubu mm. a mm, opravdu člověk mu chce udělat radost tomu člověku. Nikdy Ně, něco neodhadneš, jako no, občas. Vlastně mě to do dneška dost trápí, že, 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 že mě nejvíc vadí to nedorozumění. Mm. Jako na tom, no. ne, neřešitelnost situací. To mě nejvíc zžíralo, když něco nemůžu změnit. Mm. Mm. Jinak, abychom teda skončili pozitivněji, že já jsem koukal na čísla sledovanosti a furt se to tak nějak motá toho milionu a půl, teďka ale každý, týden zvyšujeme, s, teď jsme přidali 100 mm -hmm. tisíc, minule, a předtím 60. Jak je to pocit? No, pro člověka, který není ještě navíc scenarista je jako profesionál. Vlastně, já nebo se, jsem už pořád nespo... ještě nespokojený. Ty jsi nespokojený, že to je málo. No my jsme byli zvyklí na jedna Je to já vím. Ale, ale to byla zima. <laughs> to bylo zimní období. Mm, takže myslím, že to, že to ještě přijde. všichni říkají, co chcete, teď je září. Jako. A taky těch 1,8 nebyla to nějaká z těch posledních epizod, kde to vrcholilo? Nebo to byly všechny ty v první 1 uh, My jsme začínali asi na 1-7, oh. kdysi, protože nebyla žádná konkurence. Hmm. Nova i Prima hodili tenkrát ruční do ringu a nechali to být. Teď se o něco snaží navíc, takže jako, jako v Číně říkají: V rámci té konkurence buď vděčný. Říkám, já si ale pamatuju 1 No tak, ať se vám to zvedne. Já myslím, že u Taxi vraha to dáme. Hmm. No, dík. Tak jsem si dobrý. A moc děkuji za hrozně milý povídání. Taky děkuji za o účast. To. Super. A ať se daří. Taky. Čau. Ahoj. A vám děkuji za sledování, případně poslech tohohle podcastu. Pokud vás bavil, anebo nedej bože nebavil, napište mi jakýkoliv ohlas do komentářů na YouTube, do komentářů na sociálních sítích, nebo na podcast zavináč akordy Václava Hnátka.cz. Budu rád. Všechny epizody můžete s krátkým předstihem sledovat na piki.cz lomeno akordy za drobnou měsíční částku. Za to děkuju taky. A předchozí rozhovory další videa najdete tady na tomhle odkazu, jak jste na YouTube zvyklí. Dejte akordům Václava Hnátka odběr, sdílejte, lajkujte, komentujte, jak je Děkuju a zase naschle příště.